Všechny změny jsem našel, já tady jak křižka Freedobox, tak poprvé. Pak už se má popise stránku a všechno mi poprvé. Tak první kopírujte nějaký Facebook, křižka, pak já to už jsem, tak se to musím propakovat, protože už jsou edit s HTML a všechno tak snášete a tam dáte a třeba si Box, to se vám neobjevil, ale máte stále a jestli se vám video nebudu, nezapomeňte dát like, komentář, odebírejte, takže další video.